Takže já vás přijmu a kuku. Máte, jo. Já jsem jen když nastavím kameru. Dobře, střih byl ukončen a... a samozřejmě záleží to na mě. To ještě z minulýho videa. Takže až to uklidím, tak jsem... Takže lidi, už jsem zase tu a mám takové... Běž do řeči. Takže... jakože jste to neslyšela, jo? Takže já vám to tam asi stříhnu. Takže... nevím, co bych asi dělal a... já vlastně... asi půjdu spát. Až se vyspím, tak se vám ozvu. Nebo chcete se na to dívat? Ne. Takže lidi, já jsem se už vyspal, jsem dobře vyspanej a... no... vy jste se ještě nevrátil, takže... já si to pospím a až se Fizi vrátí, tak se, tak asi tak příští den. Takže lidi, já už to tady jsem je další den a Fizi pořád nepřišel. Už mě fakt štve ten Fizo už, ale já mu si půjdu naproti. Vás tady můžu nechat, takže asi až se vrátím. To tady tu kameru zapomnělo. To chceš mi říct? Takže já si... budu... takže videjko trošku zastavím, že... já si jdu spát. Takže lidi, já už jsem zase tady, neuběhlo asi 4 přesně nějakých 20 hodin uběhlo. Jo, 20 hodin. Takže já se vám pozvu, až bude 24. Takže lidi, už uběhlo asi 4 hodin a my samozřejmě ukončujeme video. Jo, takže já už to asi dojeme.